Shenay je originální party hra pro ty, co dárky rádi dostávají i rozdávají. Skvěle se u ní pobavíte a navíc opravdu poznáte své spoluhráče. Tuto mnohokrát oceněnou party hru si zamilovali herní fanoušci po celém světě, kteří ji znají pod anglickým názvem Gift Trap. Cílem hry je být nejlepší v rozdávání i dostávání dárku. Nabídka dárku je však omezená a správně je rozdělit nebude vždy snadné. Přesvědčte se sami, jak může být vybírání dárku zábavné, ale i zrádné. Nevždy totiž spoluhráči ocení váš skvělý výběr. Hra je určena pro 3 až 8 hráčů od 8 let. Na začátku kola se na hrací desku rozdá určitý počet dárků, vždy o jeden dárek více než je hráčů. Hráči následně z nabídky vyberou dárky pro své soupeře. Poté všichni hráči označí své preference a dárky se postupně rozbalují. Na herním plánu se hráči posouvají svými 2 figurkami, zabaleným a rozbaleným dárkem směrem k cíli. Při vyhodnocování dostávají body za správně vybrané dárky pro soupeře i za dárky, které obdrželi podle svých preferencí. Cílem hry je dostat obě své figurky co nejdříve do cílového pole. A v čem jsou největší výhody této hry? Netradiční téma, mnoho herních komponentů, hra získala v zahraničí spousty ocenění, možnost hrát až v 8 hráčích, a design hry, který může být sám o sobě skvělým dárkem. Ve hře je celkem 672 dárků, které jsou rozděleny do 4 kategorií, od bláznivých, netradičních až po dárky luxusní. Hra je navíc celkově velmi hezky zpracovaná.